Takže čus lidi, já vás zdravím a vítám vás u úplně nový série, která se jmenuje nějak onlineovky, webovky nebo něco takového, nejlepší webovky nebo takhle nějak, já jsem se ještě úplně nerozhodl, jak pojmenuju tuto sérii, nicméně tato série se bude zabývat hrama jako je Sportheads, football, ice hockey, tenis. Určitě to všichni znáte, nebo třeba na superhrách je spousta takových různých her. Můžete hned znát třeba G-Switch. No prostě takovýhle různý hry a vlastně teď ta série je zaměřená na to, abyste věděli, co hrát, když se budete úplně totálně nudit, nebo třeba při informatice, při IVTčku, že jo, prostě když jste na počítačích se školou. A dneska ve dnešním videjku jsem se zaměřil na hru Sportheads Ice Hockey od Mousebreakeru, jsou vlastně vývojáři. Odkaz na tuhletu hru budete mít samozřejmě v popisku videa a já už se na ní rovnou vrhnu. Tak, ze všeho nejdřív si tady vyberu nějakýho mega swag týpka, s kterým to celý vyhraju. A dám si tady toho, za to vždycky hru ve škole. Jeho rázný frér. Ovládání je úplně jednoduchý, hejbete se šipkama. Skáčete šipkou na... Ne? Ne? Jo, já jsem ten vpravo, jasně. Já jsem neviděl, který jsem zrovna. Ou, už prohrávám 1-0. Dobře, ve škole to trošku snaží, ale... To zvládnu. Uhu! Kurňa. Čím to je? Jo, je to možná tím, že to má strašně velký. Ou, dobrý zákrok, dobře já. Teďko nedostat gol, výborně. Výborně, oho, už ho tam zase mám. Musím se přiznat, že jindy to opravdu školím docela, ale dneska, jako bych to nebyl já ani. Pojď, a hele, je to tam! Kruby snižuje na 1-3. Tým HC exkluziv. Oh shit. Pojď. Oho, teď samozřejmě dostanu určitě nějaký špatný boost. A pojď. To je gol. Ne, do mý brány, ne. Pojď, já to ještě srovnám. Ještě mám 22 vteřin. A hle, je tam. Oh, lights out. To jsou vlastně achievementy, které získáváte během hry. A, to je škoda. No, budu se muset trošku naučit to hrát. Já to hraju trošku ve větším rozlišení, než normálně se má hrát, protože... Samozřejmě, aby na videu bylo něco vůbec vidět, tak to musím hrát trošku zvětšený, takže se nebojte. Škoda. Ale dobře, tak jo. První svůj zápas jsem prohrál 4-2, ale to vůbec nevadí, protože teďkon si dáme repete a teďkon už vyhrou. Já jsem ze začátku vlastně ani nevěděl, který z nich jsem, takže teďkon na ní vlítnem a můj tým, ne, no jasně. Ono to určitě spadlo tak, aby jsem dostal gol, ta hra určitě podvádí, jako každá onlineovka. A hele, je tam! Ne, tohle je gol. Jo, 1-0. A další achievement. Škoda, to jsem těsně přestřelil. Ne, no jistě. Jo, já mám tady na tu hru docela i smůlu, protože jsme hráli s kámošem. Tak... Já jsem třeba mu letěl puk do úplně prázdné brány a najednou prostě skočil a tu bránu to přestřelilo. Ne. Teď já tady ten zápas chci vyhrát. Lights out. Dobře. Teď komu vystřelím. A gól! 2-2. To je jiná liga než ty naši Češi, který dneska vlastně vypadli z turné. Ale aspoň jsme vypadli pozdějiš než... domácí tým Ruska, což je docela dobrý. Full power, score by holding down your... viděli jste ten zákrok, to byl hotovej pavelec. Dobře, výborně, pojď. Ne. 3-3, dobře. Ale už je to lepší než předtím, to musíte sami uznat. Pojďte, kondám. Vystřela, a je to gól. Krásná rána. A pojď ještě jeden. Škoda. Hlavně nedostat gol teďkon. Pojď ještě. Ne. Tak, dobře. Vítězství 1-0. Já si tady zavřu radši nějaký záložky. Ono to pak bude trošku líp, mi to půjde.
Ještě tejhle už nic zavřít nemůžu, dobře. Tak ještě takhle. A jdeme na druhé kolo. Tak ještě tady Mozilu můžu zavřít. A tady nějaký složky. Dobře, samozřejmě. Tak, First to 7 Goals. To jsou vlastně dva mody. Buď můžete hrát na čas, a nebo můžeme hrát na time do 1 minuty se vždycky hraje, anebo takhle se hraje na góly. Kdo dá první 7 gól? Ho, viděli jste to? To... Pojď. Oho, škoda. Samozřejmě můžete hrát i hlavou, proto se to jmenuje Spot Heads, hockey. A já vlastně i dávám většinou gólu hlavou, ono je to tak trošku snažší. Pojď, ou, škoda. Pojď, teď on dá, vyhrou souboj a... No, pojď, hele, velkou bránu mi dá. Nedá, jo? Dobře, jo, 2-0, krása. Ještě, já mám teď zaplý nahrávání, takže mám zaplý teda ten sport heads, hockey. A k tomu ještě, vlastně gól, se koukám, na Bayern proti Arsenalu. A teď jsem kvůli tomu dostal druhý gól. Melu, ještě se koukám vedle na televizi a... Ne, ale teď jsem se koukal už samozřejmě na to, jak hraju, ale... To byl menší fail. Jsem zkazil. Krásný zákrok a pojď, pojď. Tady to, jak je tam ta zelená šipka, tak to máte, že vás to zvětší. A vždycky, když je to zelený, tak to působí na vás. A když je to červený, tak to působí na soupeře. To je takový docela důležitý a samozřejmě, když je to žlutý, tak je to věc pro oba dva. To tam může být třeba takový fanoušek, tam může lítat. Nebo už jsme tam měli tu sněžnou rolbu. A nebo ještě může být samozřejmě jiný puk. Oh, dobře. A jako mi tady budou padat bomby. Oh, krásně, krásně obraný zákrok. A břevno, ne! Tomuhle se říká unlucky. Sedím, že mi nevěl achievement. Oh, krásný zákrok. Viděli jste to, jak jsem to chytil. Ty jo, já bych se měl jít hrát hokej, nebo já nevím, ale spot heads hokej. A je to gól na 5-4, krása. Ale bohužel nemáme hokejku, protože to je takový červený, že? Oh, škoda, tak budeme hrát aspoň hlavou. Nebo spíš se budu snažit nedostat gól a třeba můžeme, ale... Pojď. No, dobře, no. Tak to se mi moc nepovedlo. 5-5. Jinak videa tady z té série bych chtěl mít třeba tak kolem těch 10 minut. Takže o trošku méně než moje klasická série ze Šejka. A teď to nevypadá úplně nejlíp, ale dobře, stihnu jsem se vrátit. To je důležitý bait na straně... Ne. To jsem zkazil. Jo, já jsem to dlouho nehrál zase samozřejmě. Hrál jsem to někdy před měsícem, protože teď u nás ve škole probíhá éra Counter-Strike, kdy všichni při hodině hrajeme Counter-Strike. A hrajeme vlastně všichni proti sobě nebo spolu. A je to opravdu pecka. A já dávám vítězný gol na 7-6. Takže postoupili jsme do třetího kola. A tohle třetí kolo ještě stihneme. A takže jo, rovnou začnu, je to zase jednominutová hra. Tak jsem na to zvědavej. To nevypadá dobře. A dobrý, dobře to dopadlo. Vždycky, když se puk dostane za vaše záda, tak to není zrovna dobrý. A tohle jsem teda hodně špatně vystřelil. Pojď, ukáž se, co umíš. Já se napřáhnu a pořádně, bomby jsem sundal. Jo, tady to je ta rolba teda, jak jsem říkal. Ne, co to je? Sakra, co to je? To byl takový nějaký bug asi. Nebo to je možná i schválně, jo? Já teda úplně netuším. Škoda. Já se radši vrátím a budu hrát takový defensivní hokej. A pojď, ukaž se, on vystřelí určitě nějakou pecku. Máme malý puk. Šance pro mě, ale bohužel. Ne! Ty jo, to je škoda, tak dlouho jsem držel vyrovnaný stav. A pojď, teď mu tam mrsknu gol, nedám. Krásná střela, a je to 1-1. 15 vteřin před koncem, HC exkluziv vyrovnává. Co to bylo? To byl takzvaný skill. Are you fucking kidding me? Tohle to bylo opravdu velmi nepovedené, protože jsem dal vlastně břevno a už je to úplně prohrané.
Pět vteřin před koncem je to 4-1 a toto už to vypadalo, že to, víte, tady to jsou taková takový ty fyzický věci, které tady v té hře nejsou úplně domyšlený, protože občas to prostě skočí úplně někam jinam, než by to skočilo v reálu. Mám natočeno 10 minut, takže já zkusím ještě jednou tenhle, ten jednominutový zápas a můžeme zkusit hrát trošku ofenzivně, takže útočně, co nás zkouší paní profesorka z dějepisu. Už jsem se to docela naučil, co je to ofenzivní, defenzivní, vlastně to jsem vždycky věděl, ale prostě, no, dobře zákrok, dobrý zákrok, pojď, dej si vlastně nějaká kámo. Oh, hokejka, jo, on nemá hokejku, ale to gól na 1-0, ve 27. vteřině, je to tam. Pojď, ou, to škoda, že to vyrazil, ale gól na 2-0, krása, je to tam. Tak teď ten zápas vyhrou, že bychom ukončili videjko. Krásně, ou, 3-0. Je to tam. Takže videjko doufám už dneska ukončíme a výhrou. Jestli teda on s tím ještě něco neudělá, protože má ještě 29 vteřin, což je tady v té hře obzvlášť pro počítač úplně nadpřirozený čas. A jo, břevno, jako mě nesmí zmrazit, nebo já spíš sám sebe nesmím zmrazit, ou škoda, ať se zmrazí on, pojď. Teď on jsem se zpomalil, ještě tuším. Ne, ne. Jo, to už vyhraju, to už vyhraju, ne, ne, jo, dobře, i zákrok, ale 6 vteřin do konce, tak pojď. Pojď, já nám takhle obranou taktiku a v poslední vteřině vypálím. Ou, není to gol, pojď, to chytím. A je to tam, vítězství 3-2. Takže dnešní videjko se podařilo, já doufám, že se vám líbilo. A pokud byste chtěli, aby jsem dohrál ještě těch pár levelů, tak mi to určitě napište do komentářů a pokud... nebo víte co, dáme to, když dáte 35 lajků, tak si dáme ještě jednou tady to videjko, teda ne, tady to videjko, ale dáme si ještě jednou hru Sport Heads Ice Hockey. Jo, takže já se s váma loučím a těším se zase u dalšího videa, mějte se a čus.